Čtení z knihy Job. Hospodin odpověděl Jobovi z hlubin bouře a řekl: Kdo zahradil moře branami, když vytrysklo, vyšlo z lůna, když se mi oblékl mraky jak šaty, temnotou přikryl jak plenkami, když jsem pro ně vylámal hranice a položil závoru z bránu. Řekl jsem, až sem smíš přijít, ne dále. Zde se má tříštit bujnost tvých vln. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z druhého listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři a sestry, Kristova láska nás nutí k tomuto usudu. Jeden zemřel za všechny, umřeli tedy všichni. A umřel za všechny, aby ti, kteří jsou naživu, nežili už v sobě, ale pro toho, který je za ně umřel a vstal z mrtvých. Proto my od nynějška nikoho neposuzujme podle lidských měřítek. A třeba, že jsme Krista kdysi posuzovali podle lidských měřítek, teď už to neděláme. Když se tedy někdo stal křesťanem, je to nové stvoření. To staré pominulo, nové nastoupilo. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Marka. Jednoho dne večer vybídl Ježíš své učedníky. Přeplavme se na druhý břeh. Rozpustili tedy zástup a vzali s sebou Ježíše, tak jak byl na lodi. Také jiné lodi jeli s ním. Tu se strhla velká větrná bouře. Vlny dorážely na loď a ta už se plnila vodou. On však ležel na zádi lodi na polštáři a spal. Vzbudili ho a řekli mu: Mistře, je ti jedno, že hyneme? Probudil se, ohrozil větru a poručil moři: Mlč, buď sticha. A vítr ustal a zavládlo úplné ticho. Jim pak řekl: Proč se bojíte? Pořád ještě nemáte víru. Padla na ně bázeň, veliká bázeň. A říkali si mezi sebou: Kdo to asi je, že ho poslouchá i vítr a moře? Slyšeli jsme slovo Boží. Tak rozbouřené moře a loďka s učedníky a Ježíš na zádi spí. Evangelium samozřejmě není jenom zpráva o tom, jak se to stalo. Evangelium samozřejmě nemáme číst jenom tak, aby pokojilo naši zvědavost. Aha, takže takhle to bylo a aha, tak to Ježíš udělal dobře a jenom šikovný, že to takhle uměl utěšit tu bouři. Jeden ze způsobů, jak evangelium můžeme číst tak, aby to pro nás bylo plodné, je, že vstoupíme do děje. Že to budeme považovat za příběh, který je psaný o nás, o mně. Já jsem ten učedník, který Ježíše pozval na loďku svého života. Teď očekávám zřejmě, že on tam usedne za kormidlo a bude můj lodivod. A že povede mou loďku, aby se vyhnula všem bouřím. Že bude mít přehled o předpovědi počasí a že bude vědět, kam má tu loďku směřovat, aby nikde ji nezastihly příliš velké vlny. Teď najednou, přestože jsem to takhle očekával a přestože s tímhle jsem Ježíše na tu loďku pozval, tak jsem se ocitl uprostřed vln,
které točí na loďku mého života. A když se ohlídnu, co na to Ježíš, a jestli pořád ještě sedím u kormidla té lodi, tak zjistím, že on tam někde na zádi lodi na polštáři spí. Místo, aby jednal, tak usnul. Někdy můžeme mít takovýhle pocit, přesně takovýhle pocit ze své životní situace. Očekával jsem, že on bude mým lodivodem a přitom je jenom tím pasažérem, který se zdá zbytečný, protože k čemu je mi ten spasitel, který někde na zádi spí? Místo, aby jednal, tak mlčí a spí. Pocit, který může být pocitem mého osobního života, nebo to může být pocit dějin, pocit, který může být pocit společnosti, Bůh místo, aby jednal, tak někde usnul. Asi znáte ten Nohavicův text. 6 milionů srdcí vyletělo komínem, svoje malé lži si dneska lásko prominem. Pán Bůh se opil levným balkánským likerem a teď vyspává, jinak to smysl nedává. Nebo jestli chcete trošku křesťanštějšího autora než je Nohavica, tak Benedikt 16. návštěva u Světivy v roce 2006, kde tam ve svém kázání pronesl tohle. Na místě, jako je tohle, se nedostává slov. Nakonec bude jen ustynulé mlčení. Mlčení jež je vnitřním křikem k Bohu. Pane, proč jsi mlčel? Jak jsi mohl toto všechno připustit? Kolik na tomto místě vyvstává otázek? Znovu a znovu se ptáme, kde byl tehdy Bůh? Proč mlčel? Jak mohl strpět to nezměrné ničení, tento triumf slavy? Se ptá papež Benedikt. Apoštolové na to, že mají na své lodi Ježíše, který spí, reagují tak, že ho budí. A Ježíš nepřekvapivě utišuje bouři. A když Ježíš utišil bouři, tak říká, proč se bojíte? Pořád ještě nemáte víru. Což je zvláštní napomenutí. Protože kdyby neměli víru, tak ho přece nebudou budit. Kdyby nevěřili, že Ježíš má moc utišit tu bouři, tak ho klidně mohou nechat spát. Protože proč by se měli zdržovat buzením někoho, kdo s tím nic nemůže udělat? Buzení Ježíše je přece projevem víry. A konec konců, i my to tak děláme. Co jiného děláme v přímluvách vše svaté? Co jiného děláme ve svých osobních přímluvných modlitbách? Pane Ježíši, jak se na to můžeš dívat? Konečně už se probuď a dělej s ním něco. Podívej se, jak se zvítáme v bouři svých životů. Udělej s ním už něco. Žalm 44. Žalmista, který budí Hospodina, podobně jako učedníci budí Ježíše. Zbuď se, proč spíš, Pane, říká ten žal. Probuď se, neodhánějí nás navždy. Proč skrýváš svou tvář, zapomínáš na naši bídu a útisk. Vždyť do prachu je sražena naše duše, na zemi leží naše tělo. Povstaň nám na pomoc, vysvoboď nás pro svou lásku. Zbuď se, proč spíš, Pane. Každá přímluvná modlitba je buzením Ježíše, který spí na zádi lodi. Každá. Když Ježíš říká těm učedníkům, že nemají víru, proč se bojíte, ještě nemáte víru? Tak zřejmě považuje ideální vyústění toho příběhu jiné, než jaké bylo. Dobře, když ho tedy probudili, tak utišil bouři, ale zřejmě tohle byl až druhý plán. V ideálním případě to pravděpodobně mělo dopadnout jinak. V tom ideálním případě to zřejmě mělo dopadnout tak, že ho nechají spát, že se spokojí, že Ježíše vzali sebou na loď. A jestliže ho vzali sebou na loď, tak se dostanou na druhý břeh. I když spí,
i když mlčí. Svatá Terezie z Lisie to píše ve své básni, která se jmenuje Jen z lásky žít. A jedna sloka téhle básně je tam přesně o tom dnešním evangeliu. A poslechněte si, co tam říká v tom krásném přebásnění Karmelitek z Prahy. Žít z lásky znamená, když Ježíš dřívá, být klidný v lodce bouří stůkané. Nevzbudím ho, srdce dost důvěry má, že u nebeských břehů přistane. Už brzy potrhá se závojí chvíry, pak spatří oči mé tvých očí svět. Má láska zvedá loď nad nadvodní víry, chci z lásky žít. Terezie z Lisie chce zřejmě nechat Ježíše v lodičce svého života spát a věří, že i když spí a mlčí, tak její loďka je v jeho rukou. Dostane se na druhý břeh. I když spí, stará se o mě. I když se zdá, že do toho nezasahuje, má to ve svých rukou. Důvěra, důvěra, důvěra. Jenomže tenhle postoj vzbuzuje další otázky. Tenhle postoj svaté Terezie, vlastně i celého dnešního evangelia, je velmi inspirativní. Ano, kéž by to tak bylo. Ale vzbuzuje další otázky, typu, no tak co tedy tam o světě, kde 6 milionů srdcí proletělo komínem? Ježíš spal v lodičce jejich životu. Že bychom mohli říct, že to dopadlo dobře, nevím. Měl to ve svých rukou. Co když umře máma od malých dětí, jak se to občas stává? Měl to ve svých rukou. Co když umírají děti? Má to ve svých rukou. A asi tady nemáme odpověď, kterou bychom rychle vytáhli z rukávu, ta odpověď by se děla. Máme asi jenom tu odpověď, že kdybychom řekli, že to ve svých rukou nemá, tak se nedostaneme nikam. Svět s mlčícím Bohem je pro mě srozumitelnější svět, než svět bez Boha. Svět, kterému nerozumím, ale doufám, že snad urozumí Bůh. Svět, jehož smysl neznám, ale doufám, že smysl tohoto světa znám Bůh. Svět, ve kterém nevím, proč se tohle muselo stát, ale doufám, že to ví Bůh. A je to pro mě přijatelnější svět, než představa světa, který je jenom nesmyslnou plavbou po rozbouřeném moři, kde občas někdo do toho moře spadne, utopí se a my pokrčíme rameny a řekneme, že se to takhle občas stává. A že to žádný smysl nemá, že je to absurdní a zvykněme si na to, že svět je absurdní. Bože, já tomu nerozumím, ale ty snad rozumíš. Bože, já nevím a nechápu, ale ty snad víš a ty snad chápeš.